Takže já vás tady vítám. Jinak kde tady poprvé existuje učebnice. Jmenuje se to Mýtus příběh antické filozofie, já už sám nevím, jak se to jmenuje. Příběh antické filozofie, autorem jsem já, dá se to koupit tady, jak je ta nová knihovna dole, jak je to knihkupectví. Čili já jedu v podstatě podle toho, samozřejmě můžete používat i jiný zdrojů, jak jistě dneska je taková jako samozřejmě, že každý sáhne po internetu. Dobrý zdroj je Stanford University, ty weby od Stanfordské univerzity jsou solidní. Ty Wikipedie občas je co dobrý, občas se tam vyskytnou i nějaký takový lehký dezinformace. Jinak je hezká knížka, kdo by se měl hlubší zájem, jsou hezké knížky od Egona Bondyho. To je série, celá poznámky k dějinám filozofie se to jmenuje. A dvě knížky jsou o antické filozofii, jedna pozdní antika, jedna ta ranější antika. Je to velice pěkně napsaný. Jo, jinak i dobrá knížka je od Ivo Tretera. Tohle jsem ode mě, jo, tohleto. To je Egon Bondy a Ivo Tretera. A jmenuje se to nějak Nástin. Západní filozofie, nástin, myšlenek, západní filozofie, nějak tak se to jmenuje, nelze se splést, ale jména ty první kapitoly jsou taky velice pěkně zpracované. Takže to jenom na úvod. Takže minule jsem tady povídal něco, co ještě v této knize není, a totiž nějaký takový základní pojmy. Co to je filozofie? Poukázal jsem na to, že to nelze pořádně definovat. Jako, když se zeptáte matematika, co to je ta matematika, no tak vám taky asi jaksi nevysolí hned dobrou definici, že ho bude váhat. Oni ty nejdůležitější a základní věci vlastně nejdou pořádně definovat. Jo, to, jak se k tomu vrátím, až budu mluvit o Platónovi, prostě to člověk nějak musí znát, že jo. Nebo prostě přijdete takovým tím intuitivním přístupem. Filozofie je doslova láska k moudrosti, no ale jak teda tu lásku pěstovat, co je to ta moudrost, to je taky otázka. Tohle jsem chtěl ještě hlavně jako zdůraznit, abyste věděli, když se řekne metafyzika, epistemologie, co to tak zhruba je, zase pořádná definice tady není, ale metafyzika, tento název se hojně používal, zejména ve středověku. Je to obor, který studuje charakter bytí a reality. Že jo? Zase je to tak obecně definovaný, že vlastně taky člověk neví přesně, co pod to spadá. Že jo? Někdy se to stotožňuje s ontologií, to je nauka o bytí. Někdy je ta metafyzika chápána šířeji. Metafyzika je v podstatě spekulativní disciplína, nicméně ty spekulace samozřejmě nejsou úplně volné. Jo, ale někdo do toho řadí též mystiku, teologii. Co se týká kosmologie, to už jsem mluvil minule, že dřív do toho byla řazena i kosmologie, dneska se to považuje za vědeckou disciplínu. Metafyzika je o tom, co je za přírodou, když to fyzika je o tom, co je ta příroda. Fyzika v původním slova smyslu byla veškerá přírodověda a metafyzika byla vlastně to, co je za tou přírodou. Že? A chtěl jsem poukázat na to, že vlastně ta fyzika byla dřív součástí filozofie, a dneska o tom ještě budu mluvit. Epistemologie, neboli noetika, neboli gnoseologie, všechna ta tři slova jsou zhruba synonyma. Proč říkám zhruba? No, protože oni přesný synonyma neexistují, že jo? Jo, prostě někdy se to dá nahradit jiným slovem a někdy ne. Prostě když cizinec mluví česky a použije nějaký divný synonymum, tak je směšný, že jo. Ačkoliv je to v podstatě správně, že jo. Čili ta studuje povahu a rámec poznání.
Jo, tady píšu poznání a víry, ale ta víra je nějak taky součástí toho poznání. Zase je to záležitost k diskuzi. No, takže metafyzika, epistemologie, je potřeba tyhle termíny znát. Tak tohle jsem chtěl, to jsem říkal minule, tohle jsem se chtěl k tomuhle ještě vrátit. Pak jsem tady minule časový rozdělení, nemá smysl to opakovat, to si najdete. Otázka, zda je východní filozofie filozofií, že na to existují dvě odpovědi, jedno je ano, druhá odpověď je ne. Že jo, teď si můžete vybrat. Zase je to tím, protože ten pojem filozofie není až tak přesně definováno, tak někdo do toho může zahrnout to východní myšlení, někdo jiný ne, že jo, to je prostě věc tak trošku libovolná. Nicméně vzhledem k tomu, že na východě vzniklo spousta zajímavých myšlenkových systémů, já si myslím, že tu nálepku filozofie si to zaslouží. Jinak, kdybyste měl někdo hlubší zájem, tak právě o indický, čínský filozofii hezky píše Egon Bondy. Pak ještě existuje knížka od Elena Wattse, jmenuje se to The Way of Zen. Neboli Cesta Zenu. Je to i v češtině. To je taky o východní filozofii a taky je to velice pěkná knížka. Alan Watts, Cesta Zenu. Já se tady tou východní filozofii nebudu moc zabývat. Já si myslím, že prostě upírat východní filozofii, tu filozofii, je takový příznak jistého europocentrismu, že, který máme asi tady v Evropě jakosi zakořeněný. Je to vlastně takový egocentrismus, jo? Každý sebe vnímá jako střed světa, no tak Evropa taky, že jo? Ale jestli tady někdo třeba z Číny nebo z Koreje, tak ví zdaleka, že to tak není. Nicméně ta Čína taky se nazývá říše středu, že jo? Taky prostě oni jsou ve středu. No na ty koule ten střed můžete šoupnout kam chcete a kurz se ve středu, že jo? A co bych tady zdůraznil, není jedna filozofie, tady bych mohl napsat jako filozofie s velkým F, ale různé filozofie. Jo, u toho slova filozofie se nepozná, zda je to číslo jednotné nebo množné, ale patřilo by tam asi to množné číslo, protože jsou různé filozofické školy, různé filozofické směry a oni se často v podstatných rysech liší. Jo, čili prostě co na to filozofie, no tak která filozofie? Jo, tam je trošku rozdíl oproti té vědy, i když taky jednotlivé vědecké obory se tak někdy jsou jaksi mimoběžní a někdy jsou i takovým jakoby určitým sporu. Tak přece jenom tady je taková představa, že takový zastřešující vědy, ale u té filozofie, stejně jako u náboženství, tomu tak není, že jo. I když jsou snahy ekumenické, no my máme stejného Boha, že jo, a je protestanti a katolíci, že by se neměli rvát a dokonce ani muslimové a židé a křesťané by se prej neměli prát, no tak to vypadá hezky, že mají stejného Boha, no ale lec, který vám bude tvrdit, že to tak není, že jo. Takže není jedna filozofie. No, tohle je zase dělení té staré filozofie, nemá cenu to opakovat, to si najdete. Říkal jsem, že ještě před vznikem filozofie, jak si lidi si hledali odpovědi na otázky v mýtech. Jak je starý ten mýtus, nevíme, protože ty mýty vznikly už dávno, většinou předtím, než vzniklo písmo, takže jako někdy podle těch památek jako věcných zobrazení nějakých mýtických postav můžeme usoudit, že to je starý, ale přesně to datovat nemůžeme. A ten mýtus dával odpovědi na nejrůznější otázky, a právě filozofie vzniká, když se ty lidi začali zamýšlet nad tím, jak to bylo doopravdy. Jo? Mýtus byl hezký povídání, no a co naplat, je to jenom taková pohádka. Že jo? Jo, a tady je zase zajímavé takové podobenství vývoje lidského individua a celé lidské společnosti, že prostě to dítě je taky spokojeno s pohádkami a je podstatný pro něj, že to je hezké povídání. No a pak najednou tak jak si dospěje, nebo začne se ptát, jak to bylo doopravdy a pohádky
pochopí, že to jsou nějaké naivity. Že? Tak podobně to lidstvo, když dospívalo, tak najednou prostě ty mýty přestaly stačit jako odpovědi a začali lidi zkoumat, jak je to doopravdy. Jinak pro tomuhle zákonu, že ten vývoj individuální a druhový jeví podobnosti, se někdy říká Hecklův zákon biogenetický, podle německého biologa Ernsta Haeckla. Hecklův zákon biogenetický, a jinak Ernst Haeckel byl docela zajímavá postava, mimo jiné autor termínu ekologie, ale měl taky takový docela kontroverzní názory, a takže teď o něm nebudu mluvit, kdybyste si chtěli o tom něco přečíst, tak jest možno. Mýtus z filozofie, z mýtu vzniká filozofie, z filozofie se vydělují jednotlivé vědecké obory. Zlí jazykové tvrdí, že pak už v té filozofii nic smysluplného nezbývá, že prostě co mělo nějaký smysl, to se vydělilo. No uvidíme, jak se to postupně vydělovalo. Ty mýty, jako říkám, že tady píšu, že mýty měly všechny národy nebo všechna etnika. Dávám tam otázník, protože ono je to taková trošku definice kruhem. Ten národ někdy byl definován taky tím mýtem, že jo, taky tím jazykem. Ono to, někdy to není přesně jasný, jak to bylo. Ale každopádně bylo to tak ještě třeba v 19. století jasně vnímáno, že ta mytologie definuje ten národ. Že jo, proto taky vznikly takový byly ty pokusy třeba obohatit tu naši mytologii od ta Falza, že jo, ten rukopis Zelenohorský krále dvorský, aby jsme měli bohatší mytologii, aby jsme byli víc národem, aby jsme měli nárok na svůj samostatný stát. A takováhle ta ideologie byla v pozadí, že jo, takže ten Linda s tím Hankou. Někdo říká ta Linda s tou Hankou, ale má být to rodu mužského, to byli muži, Linda i Hanka. Tak to bez nároku na autorství prostě sepsali a někde pohodili a pak zase objevili a jak si chtěli tím podpořit to národní sebeuvědomování. A byl to rozhodně takový jaksi dobře myšlený čin a je otázka, do jaký míry ten dopad byl pozitivní, negativní, ale kolem toho taky bylo docela zajímavých jako příběhů. Takže to jen tak mýty. Ty mýty ale mýty nebyly jenom, jako mýtu se říká taková všeobecně rozšířená nepravda. Nicméně mýtus často obsahuje docela zajímavé takové pravdy, ale o společnosti a o člověku. Sotva by se tam našly nějaký příliš jako hluboký pravdy o přírodě. A ta pravda je ovšem skryta, je tam skryta vlastně v různých metaforách, podobenstvích. Typicky tady jako pro ilustraci jsem uváděl mýtus Paridův soud. Velice zajímavý mýtus je taky mýtus o Oidipovi. V této mý knižce v dodatku je to trošku analyzovaný ten mýtus. To je ten mýtus o tom mladíkovi, kterému bylo dáno zlaté jablko, aby ho předal nejkrásnější z bohyň, a tam se objevily před ním ty tři bohyně: Athéna, která reprezentovala moudrost, Afrodita, to asi odhadnete, co mohla tak reprezentovat, a potom Hera, která byla manželkou nejvyššího boha Dia a reprezentovala moc. A mladík Paris samozřejmě to dal té Afroditě, že mu slíbila taky nejkrásnější ženu. Jo, ta žena byla ovšem náhodou vdaná, byl problém manželovi, se to nelíbilo, byla válka a tak dále. Jo, krásný příběh. Nicméně, co to povídá, že tyhle ty tři bohyně reprezentují tři oblasti hodnot, které leží před každým člověkem, a každý člověk se tak musí pro něco rozhodnout a ty další dvě bohyně se na něj třeba často naštvou. Pravda vědy má být reprezentovaná jaksi exaktním vyjádřením. To se jaksi požaduje, prostě žádné metafory, žádné obrazy. Pravda filozofie ale koliduje mezi vyjádřením tím mýtickým a tím vědeckým. Že jsou různé filozofické směry, různí filozofové, a to právě se to osciluje mezi oběma těmi póly. Že někteří se vyjadřují jako uměleckým stylem, to znamená jako ten mýtus,
a je ta filozofie obsažena třeba v krásné literatuře. Jiným pólem je třeba ta analytická filozofie, která se snaží všechno velice přesně vyjádřovat jako matematika. Tak to je tak zhruba, co jsem říkal minule. Ještě tady jsem poukazoval na to, že ty mýty byly bohatým zdrojem inspirace umění od starověku až po současnost. Starověký umění je téměř výlučně, aspoň to řecký, jak si má téměř výlučně tu tematiku mytologickou. A tohle předminulé století, August Renoir, zase Paridův soud, tohle Vojtěch Hinajs, opět Paridův soud, tenhle ten obraz visí v budově Akademie věd naproti Národnímu divadlu. Jinak zítra je, kdybyste ten obraz chtěli vidět naživo, je podstatně větší než na tomhletom diáku, tak vás zvu zítra v 5 hodin je beseda o školství s Ondřejem Šteflem a je to právě v místnosti číslo 206 Akademie věd, kde visí tenhle ten obraz. Vstup je volný, zítra v 17 hodin Akademie věd Ondřej Štefl má takové své rázné názory, jaké by mělo a nemělo být školství, tak je ho možno si tam poslechnout. No tohle je zase tak trošku pojato z jiného úhlu, že to je Adolf Born. Mně se tam líbí ten Paris v těch červených trenýrkách, ale to už je mnohem starší než ty novodobí konotace červenýma trenýrkama. Tohle je pojatý tak zase trošku romanticky. No a podobně to je obraz Hany Čápové. Takže tohle jsem minule skončil a teď jak si poběžím dál. Taky objektivní podmínky vzniku filozofie. Já bych tady možná ještě než ten první bod zdůraznil, ten druhý bod, to je rozvinutý jazyk. Samozřejmě ty podmínky jsou objektivní, takový ta celospolečenský a takový bych řekl subjektivní. Ta subjektivní podmínka, že se náhodou narodí nějaký člověk, který má na to schopnosti a zájmy, že jo. A to jsou jakoby z hlediska těch zákonitostí, nahodilosti, že jo, ale je to taky jako v dějinách velice důležitý, kromě těch objektivních podmínek, které se snaží zachytit nějaká věda, tak jsou ty subjektivní, které jsou prakticky nezachytitelné. Takže ten rozvinutý jazyk, prostě jazyk je jediným nástrojem filozofování, že jo. A prostě, abychom mohli ten jazyk používat, musíme mít vyvinutý pojmy. Uvidíme, že ty pojmy se ještě od těch nejstarších filozofií až po takovou tu klasickou filozofii postupně vyvíjely a vylepšovaly. A že ta řečtina už byla velice rozvinutý jazyk, podobně jako sanskrt na východě, svědčí, že právě už měli velice abstraktní pojmy. No pak je ten volný čas, protože člověk, když jako od rána do večera maká, tak asi mu nezbývá čas a energie na filozofování. Za třetí mám jistou naivitu té homerské mytologie, to byla taková ta převažující mytologie antická. Prostě ty bohové byli jako lidi, chovali se jako lidi, jak si, jo, jako, no samozřejmě dovedli něco víc než lidi, dovedli se třeba převtělovat a tak, ale měli ty negativní vlastnosti jako lidi, chodili oblíkaný jako lidi, no tak to si brzo uvědomili, že tohle jako tak asi není, že jo. Dále důležitý výměna myšlenek a kulturních vlivů spojení s jinými civilizacemi. Materiální podmínky, že jo, taky ale jsou na tom výjimky. Jo, třeba ty východní mudrcové, no tak ty radši mudrcují a žebrají, než, jo, tak to je taková ta paradigma té západní civilizace, že člověk by měl vydělávat peníze a mít se dobře. A teprve, když se má dobře, tak může si dovolit něco jako třeba filozofování nebo nějaký hobby a tak. Na východě to tak často neberou, že jo, prostě tam. Nevím, jak v Číně, ale v té Indii moc ne. V Číně asi jsou spíš možná tak mentálně podobnější tomu našemu a ty Číňani mnohem víc makají než ty Evropani, že jo. Když to vidíte, všade čínský obchody otevřený od rána do večera a funguje to, že jo. Když to, ty naše jsou už líní, aby tak jako to byly. Mírné klima, no to umožňuje shromažďování lidí, diskuze, že jo. A svoboda.
svoboda vyjadřovat se, že jo. Tady mám ale filozofové i mezi otroky. Já bych chtěl tady trošku obhájit to otrokářství, ono to vždycky nebylo tak hrozný, jak to vypadá, že jo. Jo, když měl ten otrok dobrýho pána, no tak mohl i filozofovat a dělat všechno možný. Tam záleželo, jakého se poštěstilo mít toho pána. Uvidíme, že v pozdější době byli i někteří filozofové, jako přišli, jako byli otroky třeba vykoupení a takhle, takže... Tady je taková hrubá mapa. To červený je Malá Asie. Dneska to patří jakému státu? Turecku, ano. Jak jsem říkal, nebo nevím, jestli jsem říkal, prostě ten řecký svět ještě v té nejstarší době nebyl sjednocený. To byly různé osady, které byly v dnešním Řecku na pobřeží Malé Asie, ale také na pobřeží, severní pobřeží Afriky, na pobřeží Itálie, dokonce i Černého moře a dokonce i na Krymu. Tam byly jednotlivé osady a vlastně takový to pořádné spojenectví si vynutila až situace, to jest Perská říše, která útočila z východu a bylo to vlastně spojení za Alexandra Velikého. Takže to vlastně bylo, to Turecko bylo vlastně to, hlavně to pobřeží plné různých řeckých osad a ty nejstarší filozofie právě vznikly tam. Jo, z tohohle důvodu si taky Turecko nárokovalo to maloazijské pobřeží po první světové válce, ale prostě ten Kemal Paša Atatürk to pak nějak usmlouval jinak. Dodneska je tam jisté napětí, že jo, prostě třeba ty ostrovy jako Samos jsou řecký a jsou pár kilometrů od Turecka, no tak Turci si myslí, že by měli být turecký, no. Turci tam přišli samozřejmě později, že jo, ale to je vlastně taková problematická věc, to historické právo na to území, že jo, to je zdrojem častých konfliktů všade na světě, vidíte to v Palestíně a tak Izraeli, že jo, tak ty Izraelité tam byli předem, jenže ty Palestinci už jsou tam taky hodně pár století, že jo. No, tady byli dřív Keltové, Slovani jsou taky jenom pár století, no taky by se nám asi nelíbilo, kdyby někdo prohlásil, že je potomek Keltů a že si teda zase vrátíme na ten východ, odkud jsme přišli, že jo, prostě je to složitý tohleto. Byli s tím Tureckem, že jo, to Turecko je tam už od 14. století, no tak taky jako Řekové si mysleli, že by to měli zase vyklidit a že ten Konstantinopolis nebo Istanbul by měl být řecký. No člověk je chápe, ale ty Turky taky chápe, že on je to celý problém, ale o tom teď tady nechci moc mluvit. Takže na pobřeží Malé Asie ležel výstavný přístav Milét. Miletos, bylo to město postavené architektem, prostě ty ulice byly jako kolmy. Jo, jako jestli se někdo byl třeba v Americe, já si teď vzpomínám na San Francisco, jo, tam ulice vidíte kilometry dopředu, protože to bylo podle pravítka udělané a ty domy postavené. Podobně ten Miletos byl vystavěný, bylo to velice jaksi krásné město s přístavem několika divadly a tak. A tam vznikala první filozofie. No, první filozofie. Podle Aristotela tam vzniká filozofie. Jak už jsem možná tady poukazoval, ty nejstarší filozofické školy, to znamená prakticky celá ta předsokratovská filozofie, je nám známa jenom z fragmentu. To byly takové vlastně citáty pozdějších autorů, takže je to známý velice jako úlomkovitě, je to taková mozaika, kde většina těch kamínků chybí a ty kamínky si musíme doplňovat. Někdy to doplňování těch kamínků je takový celkem jistý, že jo, podle toho, jak to má, ale někdy tam je prostě spousta volného místa pro naši fantazii. Takže tohle je charakter té nejstarší filozofie. Z hlediska historie filozofie, z hlediska historiografického, dějepiseckého, je to samozřejmě jaksi velký nedostatek, že jo, ty historiografové bych to chtěli mít všechno přesně, jak to bylo. Člověk je chápe, že jo. Ale z hlediska takový ty systematický filozofii, právě ta volná místa jsou prostorem pro naši fantazii, co si tam doplníme. Samozřejmě často se stane, že si tam doplníme něco, co tam nepatří.
Jo, prostě promítáme si z dnešního pohledu naše pohledy do těch starých filozofů a oni tam třeba takový ty interpretace neměli. To je tady trošku takovýto napětí, protože kdysi slavný německý filozof Hegel říkal, že filozofie a historie filozofie je to samý, že jo. A tenhle ta teze furt jako je v takovým povědomí dnešních filozofů. A já si myslím, že je spíš škodlivá, protože ta historie filozofie je sice poučná, zajímavá, ale není to ta filozofie. I když jako na druhé straně já tady vycházím z toho historického hlediska a to historické hledisko je velice jaksi užitečný, že jo? Protože když člověk mluví o těch různých filozofiích, jak je uspořádat, může to udělat podle tématiky, ale já si myslím, že ta historie právě dá tomu takový jistý řád, i když, jak uvidíme, ono to není vždycky možný ten řád jako respektovat, protože oni často vznikaly souběžně různé školy a jako pak se to musí probrat jedna myšlenková větev a pak jiná souběžná takhle. Takže podle Aristotela, jak si první filozofové byli z té milécké školy a dochovali se jména tří filozofů. Byl to Thales z Miletu, Anaximandro z Miletu a Anaximenes z Miletu. Ty tři jména z hlediska historie filozofie, to samozřejmě dost špatný z hlediska studentů, je to dobrý, protože tři jména se člověk snadněji zapamatuje, než kdyby se zachovalo 50. Jo. Dále se říká, je to milécká škola. Ona z největší pravděpodobností to žádná škola nebyla. Jo, byla to spíš skupina nějakých mužů, kteří se zabývali filozofií a vzájemně se ovlivňovali, jeden se u druhého učil, ale žádná formální škola to nebyla. Teďko mě napadá, že říkám mužů a vidím tady slečny, jestli nejsem nějaký sexista, že jo. Říkám, že filozofie je hodně mužská záležitost. Já se tady během té historie antické filozofie zmíním toliko a snad jenom o dvou ženách, co by filozofkách, pak jedný ženě, co by hetéře a možná ještě nějakou jinou, teď si nespomínám, tam taky zmíním. Je to prostě mužská záležitost. Nevím proč. Jo, těch filozofek je málo. Ale jsou dobrý filozofky, to bych ale je jich opravdu výrazná menšina. To je taková ta statistika, že jo, která je vždycky tak trošku zavádějící. Že jo. A propos zavádějící statistika, já jsem kdysi byl v Českém rozhlasu nějaký povídání a já jsem říkal, že filozofové se dožívají v průměru vysokého věku. No konečně ten Thales se říká, že se dožil 80 a tak. A ta paní redaktorka říká, no to je asi, že byli z vyšší společnosti a jako měli jako takový lepší životní standard. A říká, no to ani tak ne, ona mezi těmi filozofy totiž nulová dětská úmrtnost. No tak to je ta statistika, že jo, nulová dětská úmrtnost mezi filozofy. Žádný filozof nezemřel jako dítě, že jo, takže. Jo, takže to je to, co musíme dávat bacha, když se zabýváme statistikou, aby jsme to prostě pojali nějak trošku s rozumem, ty výsledky. Takže je to mužská záležitost, filozofové dožívali vysokého věku, je to trošku riskantní záležitost, uvidíme, že někteří filozofové skončili na popravišti. No takže teď k té milecké škole. Aristoteles říkal, že první filozofem byl Thales z Milétu, ale jak už to tenkrát bývalo, byl to i politik, astronom, matematik a všechno možný, že jo? Tenkrát se to ještě dalo všechno stihnout, že jo? Jo, prostě ten penzum znalostí, informací bylo mnoho řádů menší než dneska, takže člověk mohl vědět, znát všechno, nebo prakticky všechno, celou lidskou moudrost, jo? To, že byl geometr, to asi vám připomene Thaletova věta, Thaletova kružnice, že, který se to učí ve škole. Údajně změřil výšku pyramid. To je zajímavý moment. Že jo. On změřil výšku pyramid, já to mám někdy na příštím obrázku na základě měření stínu pyramidy. Na základě podobnosti trojuhelníku. Nicméně to byl pro ně velký, jako jaký to geniální člověk. Nicméně už
2000 let před táhletem ty Egypťani ty pyramidy postavili a dovedli spočítat i objem pyramid a všechno možný, jo. Takže z toho je vidět, že ta egyptská civilizace byla mnohem starší než řecká a Řekové si Egypťanů vážili. Jo, prostě kdo chtěl něco znamenat, tak dneska lidi jezdí do Ameriky, tak tam jezdili do Egypta. Ale zase na druhé straně oni moc nerozuměli. Oni většinou neuměli číst ty hieroglyfy, a takže jako prostě tam si vkládali často různá moudra, různý takový představy, které byly dost nereální. Konečně to se děje do dneška. Jo, prostě najdete v knihkupectví takový různý knihy, jak vlastně ty pyramidy byly elektrárny a podobný takový fantastický výmysly, že jo, a že měli galvanické články a takovýhle. Jo, prostě furt ten Egypt má takový punc, takový záhadný říše, který vlastně získal už v době antiky, kdy jim vlastně Řekové nerozuměli. Pak zhruba od 4. století našeho letopočtu až do začátku 19. století prostě nikdo neuměl ty hieroglyfy přečíst. Jo. Zachovaly se prostě statisíce textů hieroglyfických, které prostě ležely před těma lidma. No, věděli, že to něco zajímavého obsahuje a nevěděli vůbec co. Že jo. Pak až Champollion 1824 to poprvé byl schopný přečíst. Kdo jste tady byl minule a všimli jste si mé kravaty, kterou jsem minule oděl sobě jako z hlavnostní zahájení semestru, tak jste si mohli všimnout, že tam byly taky hieroglyfy. A ta kravata byla inspirovaná, respektive já jsem si ji koupil v britském muzeu právě rozeckou deskou, což byla takový jako kus čediče, kde byl nápis hieroglyfický, hieratický a řecký. A podle toho, jak si Champollion rozluštil právě ty hieroglyfy, takže to je takový památný kámen, který najdete v britském muzeu. Viděl jste to někdo? Byl jste v britském muzeu? No tak je to asi takový velký šutr. Jo. No a mně se to líbilo, tak mi přítelkyně koupila kravatu tímhletím motivem. Takže jakože nerozuměli těm Egypťanům, že jo, tak si tam promítali všelijaký různý možný fantazie, že jo, co se tam všechno v tom Egyptě. No a pak, když ty hieroglyfy byly rozluštěny, tak to leckdy bylo i zklamání, že vlastně až tak to tak jako nebylo, že jo. No zase to je zase zajímavý příběh, ale vrátím se zase zpět k Táletovi. Tales prý se strojil dálkoměr. No, jak to vypadalo? Asi zase něco podobného, nějaké geometrické zařízení na základě podobnosti trojúhelníku a měl sloužit na měření vzdálenosti lodí od přístavu. Co je zajímavé, zavedl dělení nebeské sféry na tři oblasti. Na oblast, která je kolem severu, že když si takhle představíte nebeskou sféru, jo. On si myslel, že je Země placatá, že jo, což už říkám rovnou. A plave na vodě. Tohle je Země, tady je ta voda. A kolem toho se točí ta nebeská sféra. Je to takový trošku divný, co to, jako jestli se to máčí v té vodě a pak zase to vylejzá, jo. Prostě je to nedomyšlený. Možná to bylo domyšlený, jenom prostě, jak jsem říkal, to útržkovitý znalosti z té nejstarší filozofie, prostě sám to nedochovalo. No oni si byli vědomí, že ono se to celý ta nebeská sféra točí, že jo? Jo, tady někde kolem toho severního pólu. No a takže tady jsou hvězdy, které vlastně nikdy nezapadají, že jo? Kolem, to jsou v té severní části, vlastně oni se točí do kolečka, nezapadají, nevycházejí. Pak jsou tady, jo, to je tato vlastně oblast toho, pak jsou tady hvězdy, které vycházejí a zapadají, to je v této oblasti. A pak jsou tady takové ty hvězdy, které nikdy nevycházejí. Jo, jestli je tahle ta interpretace správná, protože oni pak dodatečně tam vkládali zase různé myšlenky další. Ono se dokonce stávalo často to, co se dneska už nestává. Když někdo přišel na něco zajímavého, tak prohlásil, že to už před ním řekl nějaký významný filozof. Protože to mělo větší váhu, že jo? Když něco vymyslel Thales nebo Pythagoras, tak to mělo větší váhu, než kdybych to vymyslel já. Jo, dneska každý spíš naopak krade ty myšlenky a říkal, já jsem to vymyslel, jo, tak
Jo, takový to pojetí toho autorství tenkrát ještě nebylo rozvinutý. No tak tato oblast, tomu tý se říká oblast arktická, protože Arktus je řecký medvěd. To je, tam bylo a je dodnes souhvězdí velkého medvěda. Samozřejmě ten pól se trošku pohnul i ty hvězdy v tom souhvězdí, ale ty se hejbají taky, ale poměrně málo. Tak ono je tam furt ten velký medvěd, čili řecký Arktus. A proti tomu je Antarktus proti medvědí, že jo? Čili teda arktická oblast, teda antarktická oblast, jo? Čili tam jsou ty hvězdy, co nikdy nevylezou. No a jestli je to tohleto povídání pravdivý, no tak v tom případě ten Thales, jak si vymyslel, takový už název pro tu Antarktidu, který tenkrát ještě nikdo samozřejmě neměl potuchy. Takže Arktus, antarktická oblast, arktická. Plochá země plave na vodě, na oceánu, že jo, no. Je to takový jako přirozený, když jsme v tom řeckém světě a vidíme ty ostrůvky a všude kolem moře, tak nás asi tohle to může napadnout, že jo. Co jako proslavilo, že předpověděl zatmění slunce, které se konalo 28. května 585 před naším letopočtem. Možná, že se budete divit, jak tenkrát mohli vědět, že za 585 roku se narodí Ježíš Kristus a začne náš letopočte. Samozřejmě to nevěděli, že jo. To je až zpětně jaksi spočítaný dozadu, že jo, rozšířený, extrapolovaný to naše datování. A ještě ne příliš důsledně, protože tam jsou nedůsledné. Zaprvé tohle naše datování pochází až někdy ze 4. století, nějaký Dionysius Exiguus, nějakým mnich to takhle spočítal. Pak to historikové přepočítávali a zjistili, že se seknul o pár roku, čili Ježíš Kristus se měl narodit asi 7 let před svým narozením, že jo, před začátkem letopočtu, ono to nesedí, že jo. Potom ještě chybí rok nula, že jo, prostě ta nula přišla do Evropy až začátkem, nebo v půli středověku, jo, prostě nula je indický vynález, který přišel přes Araby do Evropy, no takže dřív nula nebyla, no tak prostě máme první století našeho letopočtu a první století před naším letopočtem, ale nemáme nultý století, že jo. Máme rok 1, 2, 3 a 1, 2, 3 před, ale nemáme rok 0. Já si vzpomínám, můj táta kdysi psal takový knihy o antický kultuře a chtěl napsat knihu Dějiny světa do roku 0. A já jsem potom jako někde na to koukal a tak se říkal, tati, ty žádný rok 0 nebyl. A pak on říká, no taky jsem nic nenapsal, jo, takže opravdu tohle nenapsal, ale ne, asi protože rok nula nebyla, protože napsal něco jiného. Takže ta nula tam chybí, že jo? Jo, prostě jakmile nula chybí v té matematice, tak je to takový nekonzistentní, že jo, Peánovy axiomy a tak tohle to všechno, jak by nefungovalo, tam bylo potřeba strčit tu nulu, že jo? Jo. Takže ale jaksi díky tomu, že prostě ty astronomické jevy probíhají s velkou jaksi pravidelností a umíme je popsat, tak už to víme, že to bylo 28. května. Jak se mu to povedlo? No to není do dneška jasný, protože on zřejmě používal babylonských tabulek, podle kterých ale existuje možnost, že bude zatmění. To je, když byla slunce, měsíc a země v jedné přímce. Nicméně, jak si to neznamená, že to zatmění skutečně bude, protože oni, jako ta přímka nikdy není jako přímkou, že ono a ten úhlový průměr měsíce a slunce jsou zhruba stejný, ještě k tomu se mění, protože obíhají oboje po elipsách, ne po kružnicích, že jo, prostě měsíc je někdy větší, někdy menší a slunce je v zimě větší a v létě menší, jo? To asi nikdo si z vás nevšimnul, ono to okem není ani moc patrný, ale astronomové, kteří mají takový ty speciální dalekohledy na pozorování sluneční fotosféry, že jo? Tam musí zastíňovat ten kotouček toho slunce, aby bylo vidět to kolem, že jo? Tak ty to musí měnit, prostě v létě si tam musí dát menší kolečko a v zimě větší kolečko, že jo? Čili
A že to zatmění zrovna vpadlo, to úplné zatmění na tu Malou Asii, kde vlastně ten Thales žil, tak to byla asi jenom šťastná náhoda, že to tak vyšlo. Nehledě, že Země se taky otáčí, že jo? A on ten stín té totality je jako poměrně úzký. A co ještě pikantnějšího, to otáčení Země není rovnoměrný, ono se zbržňuje, že jo? No ale do dneška tyhle ty jevy všechny už známe, a když se to spočítá zpětně, já mám dokonce na notebooku takový program, kde se ty zatmění dají počítat a je to prostě poměrně snadné to spočítat, a že tam to zatmění opravdu bylo. To zbrždění zemské rotace, no to činí asi 2 hodiny za těch 2000, přes 2000 let, ale to neznamená, že tenkrát by byl den o 2 hodiny kratší, to znamená, že se to za těch 2500 let nashromáždili ty 2 hodiny. No ale tyhle ty jemné jevy, to je možné všechno měřit a možné tohle všechno předpovídat. Jo? Jo, tenkrát právě měli toho Taleta za nějakého proroka, že dovede tohle předpovědět. Jenže právě, že díky tomu, že prostě tyhle jevy jsou takový, bych řekl, pravidelný a matematicky přesně popsatelný, no tak umíme předpovědět zatmění 50 milionů let dopředu a dozadu, že jo? A ono opravdu bude. My tady nebudeme, ono tu bude. Stejně tak ty astronomické jevy. Jo, víme, že v roce 60 tisíc bude situace, že bude současně před slunečním kotoučem Merkur a Venuše a pak v roce někdy 220 tisíc něco takovýhleho. Tohle víme, že bude, že jo? No, jaký bude počasí za týden, to nevíme, že jo? To, jo, nebo jaký, co se stane politickou situaci. Jo, tohle to je docela jako zajímavý si uvědomit. A lidi si to neuvědomili, že tohle je možný poměrně snadno. I když nebylo to v možnostech, to bylo asi štěstí, že to opravdu bylo. Takže tohle mu přineslo takovou pověst takového proroka, velkou autoritu. Takže tohle zhruba o tom Thaletovi, ale teď jako, co je důležitější, to je ten Thales filozof. A toto jako bych tady mi tady... Jo, tak tohle ještě jsou obrázky, to je Milet dneska. Jo, je to, jmenuje se to Balat, je to v Turecku. Tady jsou ty ruiny Miletu, tady jak měřil tu výšku pyramidy. To jsou opět plán Miletu, zase ta, takový poloostrov s těmi domy a zase zbytky Miletu. A tohle je to, co je z filozofického hlediska, možná i vědeckého, podstatný. Tále si totiž sformuloval myšlenku, nebo sformuloval takovou představu, že všechny věci mají stejný základ, ale různou formu. Prostě hledal takzvaný arché, což byl prapodstata všeho, a říkal, že všechno prostě jednotný základ, ale pak tam má různé formy. A ten základ byl pro něj voda. Proč právě voda, to se neví. To slovo arché, to je to ten vlastně jako prazákaz, latinsky se to pak překládá jako principium, česky najdete různý překlady jako počátek, základní princip, velice hezky zní ten český překlad prazdroj, jo, prazdroj všeho, to je prostě, to je to správný, myslím, překlad, jo, to staropramen, to už taky jde, no, to je takový víc pragocentrický, jo. Tam to je plzeňocentrický, ale no, pak ještě v Teplicích mají pravřídlo, že jo? Je tady nějaký Tepličák? V Teplici mají pravřídlo, no prostě prazdroj všeho je voda. Jo, nikoli teda pivo, jak dneska by někdo odhadl. A všechno jsou než různé formy vody. No tak člověk ví, že pára, voda, led, že to tak je, ale že se to týká třeba i kamenů a tak, to už z dnešního hlediska asi by s tím těžko někdo souhlasil. A on se všechno snaží jako takto vysvětlovat. Že? Proč ta voda, no to už Aristoteles, který žil 300 let po něm, to už přesně nevěděl. No, možná, že právě proto, že ta země plave na té vodě a je to taková nějaká sraženina, nějaký škraloup, který je na vodě. Že? Jiný argument byl, že všechno živé v sobě obsahuje vodu, což je sice taková, bych řekl, téměř svatá pravda, ale nevím. No, tak jsou různý další jako názory, nevědělo se to. Voda řecky Idor, že oni nepsali H, ale já nevím, proč se to přepisuje jako Hidor a Idor. No,
Ne, všechno se dalo vodou vysvětlit, já jenom tak trošku jako zajímavost. Tále se zabýval taky magnetismem. Prostě magnetismus je už od starověku zase příklad takového záhadného působení na dálku. Jo, a on říkal, že magnet má duši, nebo že jsou tam vozy. Je to divný, že jo, proč by měl mít magnet duši, ale najednou si uvědomuje, že ta duše byla chápána jako princip pohybu. Prostě co se hýbalo, brouci, koně, lidi měli duši, co se nehýbalo, šutry, neměli duši, nemělo duši, že jo. Zase ta duše je takový široký pojem, který jaksi ani pojmem snad není. Prostě ten termín duše se tady nějak řecky psyché vyskytuje od pradávna a jeho obsah je takový trošku různý, že jo. Duši, různý duše měli v starém Egyptě, dokonce tam měli nejméně tři duše, nebo tři entity, které se překládají jako duše, ka, ba a ach, že jo, něco bylo po smrti, něco tohle, že jo. Duše v starém zákoně je nefeš, ale nefeš to byl celé tělo, to nebyla taková ta duše jenom v užším slova smyslu, že jo. No a v starý řečtině zase amor a psyché. Psyché byla duše, ale mýtu to byla krásná dívka, že jo, která se nějak... Je to krásný mýtus zase s hlubokým symbolickým významem amor a psyché, že jo. A amor je vlastně bůh lásky, že jo, tak jestli já to teď nebudu povídat, a, nebo kdo tady chodí na ty semináře, si z toho může udělat referát mýtus o amorovi a psyché, že jo, krásný mýtus. Později tam bylo symbolizováno motýlem, že jo, ta duše. Pak to byl třeba princip pohybu, pak to byl princip života, pak to byl princip osobní identity, že jo. A ona tak jako princip osobní identity to i nějak přešlo do toho křesťanství, že jo, z řecké filozofie, nikoli jako ze starého nebo nového zákona. To přišlo od řecké filozofie, že jo. O tom se ještě budu zmiňovat. Takže magnet měl duši, protože hýbe, jo, co měl, co má duši, to se může pohybovat, že jo, co nemá, to s tím musí být hýbáno. Na základem všeho je voda, že jo. No tady ještě nějaký družicový snímek tý vlastně dnešního Turecka, že jo. Tam je tak pro odlehčeno. Druhý, a možná nejhlubší z těch miléckých filozofů byl Anaximandros z Milétu. Tady vidíte i jeho jakýsi portrét, samozřejmě nelze to brát vážně. Jo, prostě všechny filozofové až do Sokrata, jejich, neznáme jejich podobu. Jo, takže prostě malíř, když měl namalovat Táleta nebo Anaximandra, tak namaloval vousatýho starce a napsal, že to je Anaximandros. Nebo, jo, prostě to mohl být jakýkoliv vousáč. Jo, oni se neholili, holit se začali až Alexandr Veliký, jo, se holil. Ale jinak tohle, znáte ten obraz? Není vám nějaký povědomý? Byl jste někdo ve Vatikánu, ve vatikánských muzeích? No, tak tam na jedné stěně velký obraz, jako přes celý tu stěnu, jmenuje se to Atenská škola a tam jsou všichni filozofové najednou. Jo, nebo tam je asi 15 nebo 20 filozofů, je na jednom obraze. Všechny jsou na jednom obraze. Lidi v takových ruinách, lidi, kteří se nemohli třeba v životě potkat, ale to je prostě taková malířská licence. Je to od Rafaela. No a tak ten Anaximandros je taky úryvek z tohohle obrazu. A ten obraz je asi velice populární, protože já už jsem to našel asi na 8 knihách o filozofii na přebalu právě buď celý ten obraz Atenská škola, nebo nějaký kousek z toho obrazu, že jo. No tak jinak je to pozoruhodný, prostě díla jsou tam vystavena v tom Vatikáně. Já jsem tam byl teďko nedávno v září a kousek vedle je zase jak nástup křesťanství, jak tam bořejí ty pohanské modly, že jo, to prostě, a teď jsou oni hrdinové a jak tam boří. No, člověku to připomíná ten islámský stát, že jak boří cizí modly. Ono i to křesťanství prošlo ti touto epochou, že jo, toho, že to bořilo, zakazovalo, ničilo ty památky starý, že jo, protože
No, byla to konkurence, že jo, prostě tato. No a jako moje přítelkyně sama, jaksi katolička, byla zdrcena, kolik je tam krve. Jo, prostě jak si vyzdobili ty papežové a ty místnosti obrazem a jak prostě ty křesťané propichujou ty pohany a prostě jak, jo, prostě to oběšil, tam vysejí, popravují nějaký mnichy a tohle. Jo, já bych si to nikdy do pokoje nedal, takový nějaký takovýhle krváky, že jo, to člověk, když kouká v televizi, tak je z toho otřesený a oni si to nechali vymalovávat, že jo. A to je zajímavé, že právě ta moje přítelkyně, která sama se hlásí jako katolička, že jo, jí to došlo, že tohle je nějaký takový dost tvrdý, že jo. No tak tenhle obraz Anaximandra z Milétu, jak jsem říkal, nejhlubšího z těch miléckých filozofů, ale od něho se zachovalo dokonce té zlomku víc. A on taky vymyslel kvadrant, říká se, co to je kvadrant? Co to je kvadrant? Co? Ne. No tak kvadrant je jako doslova čtvrtkruh, že jo, ale pod slovem kvadrant je většinou tady, že jo, každý slovo má víc významu. Myšlen většinou takový astronomický přístroj v tvaru čtvrtkruhu, že jo, naměření úhlových vzdáleností nebeských těles, jo. Prostě dvě pravítka, každý pravítko se namíří na jednu hvězdu nebo obzor a teď se měří ty vzdálenosti. V podstatě tenhle typ přístroje byl používán jako jediný astronomický přístroj vlastně až do konce renesance, že jo. Ještě Tycho Brahe, že jo, význačný dánský astronom, který jaksi odpočívá v chrámu Panny Marie před Týnem, ještě Tycho Brahe používal pouze takovýhle těch úhloměrných přístrojů na studium astronomie, že jo. To je celá doba před dalekohledem, vlastně bylo to jediné, co mohli měřit. Buď prostě byl méně nebo více přesný. A jo, vlastně už Kepler, Galileo, ty už začali používat dalekohledy a to znamenalo celé podstatný pokrok astronomii. Gnomon, to byly sluneční hodiny se svislou tyčí, prej byl jako fungovaly ve Spartě. Nicméně to neslouží jenom k určování, kolik je hodin, ale vlastně studium pohybu slunce, že jo, prostě jaký pohyby vykonává slunce. Zase v Indii byl už gnomon před Řeckem. Sestrojil prý nebeský globus a mapu světa, že promítl ta souhvězdí na sféru, že jo. Dneska to najdete ve kterým papírnictví, tohleto, ale kdo si na to začne koukat, tak většinou je jako takový udívený, že je to tam naopak, že jo. Jo, to prostě se vpravo je vlevo. No proč? Protože se koukáte jako zvnějšku, když se tady se koukáme jako zvnitřku, že jo. Jo, takže se strojí nebeský globus a mapu světa, uvidíme, jak to její rekonstrukci. Pro něho byl Arche Apeiron. Co to je Apeiron? Slyšeli jste to slovo někdy? No tak vy si tady to přečete, že to je nekonečno, že jo. Ale není tady náhodou nějaký řek. Jo, to slovo se v řečtině používá dodnes a znamená to i v matematice nekonečno. Apeiro je nekonečno matematický. Nicméně ono ten výraz Apeiron měl širší významové pole. Znamenalo to taky řetěz, nejasno, dokonce jo, prostě neohraničeno. Prostě ten překlad nekonečno je dnešní moderní a trošku zužuje ten význam. Takže oni vlastně přesně nevěděli, co pod tím Apeirem myslí. Nicméně podle Anaximandra různý materiály kolem nás vznikají právě jakousi separací z toho Apeira, nějakým vydělováním. Prostě se to vysráží z toho Apeira. Podle Hegla Apeiron byla hmota. No. Zase ten pojem hmoty je taky takový trošku vágní, že jo. No co to je hmota? No, tak v staré řečtině se používal termín hýle, nicméně původní význam termínu hýle bylo dřevo, stavební materiál. No později to začal být jakýkoliv materiál hmota. Jo, v latině je to materie od slova matka. Jak souvisí matka s hmotou? No, matka dává vznik těm dětem a hmota dává vznik věcem, že jo.
Jo, to je ta výplň toho prostoru. No, to je taková zase metafora, materie, matka. Dokonce pan profesor Vopinka se pokouší zavádět patérie, že jo, to je to za ten tvar toho. No a to český hmota i slovenský teda je od slova hmatat, že jo, to prostě těsto je hmota, takový, že si s tím můžu ty prsty jako do toho ponářet, hmatat, to je něco hmatatelného. Víte, najednou hmota, ono to má úplně tři různé jakoby etymologie v různých jazycích, jakoby to odkazovalo k něčemu jinému a ono není jasný, no tak tohle jako jo, hmota, no. Dobře, a teď ve fyzice je to, pole je hmota, jo, prostě to, jo, prostě fyzikové radši používají slova látka a hmotnost jako charakteristika té látky, jo, takže je to otázka, zda lze vysvětlovat aperon jako hmota, je to. On taky říká, že apeiron je božské povahy. No je hmota božské povahy. Asi kdybyste to říkali na katedře fyziky, tak budou si myslet, že jste trošku nějak nábožensky trošku příliš moc založený. Jo, ale jaký je povahy, jak vzniká hmota, že jo? No to zase vám ten fyzik nic neřekne. On vám řekne, jak se to nějak jako přeměňuje a tohleto. A jestli je to božský, nebožský, no to je nejasný, že jo. A co to znamená být božský, že jo? No, věci povstávají z separací z toho apeira a zase do toho apeira zmizí a je to nějaký takový zákon, taková všeobecná spravedlnost. On ten Anaximandro zmíchá takový ty fyzikální a takový ty jaksi morální zákony, že jo, prostě když tu byly věci moc dlouho, tak zase zaniknou. Ty lidi taky, když jsou tu moc dlouho, tak taky zaniknou zvířata, taky zaniknou, aby tady byl prostor pro ty další, že jo. A co je zajímavé, Anaximandros taky je autorem jakési, no tohle tady, ano, jakési evoluční teorie. Já tady mám jeden citát, který se zachoval, teda zlomek z Apeira, Anaximandra. Lidé pocházejí z jiných tvorů, protože jiná zvířata rychle dospívají a sama se krmí. Ale člověk vyžaduje dlouhé období, kdy je krmen, proto by nemohl sám přežít. Argumentace dosti naivní, že jo? Ale prostě, že člověk pochází z jiných tvorů, no, to jako ještě v 19. století jako zdaleka všichni jako si nemysleli, že jo? Jo, a možná si to ani dneska nemyslejí. Prostě on si uvědomil, že nejenom lidi a zvířata jsou smrtelní a vyvíjejí se a zanikají, a vznikají, ale i ty druhy živočišní, včetně člověka, že prostě taky někdy vznikají z něčeho a zase pravděpodobně taky zaniknou, že jo. On třeba popisuje na jednom místě, že někde v Sicílii se našla v horách otisk ryby, že jo. No a najednou, co to je zajímavý, že jo. Prostě najednou bylo jasný, že tenkrát tam asi bylo moře, že jo. Že prostě i ta země se nějak vyvíjí, že jo. No, tady najdete na Barandienu, že jo, různý otisky různých trilobitů, že jo, co už neexistuje. Prostě taková ta předzvěst té evoluční teorie, no to už nacházíme právě ve starém Řecku. Anaximandros je jeden z prvních příkladů, pak se ještě zmíníme o dalších, že jo. Prostě, že se to vyvíjelo, že jo. Samozřejmě dneska je ta evoluční teorie spojena s darwinismem a takový ty diskuze kolem toho. Darwinismus je samozřejmě překonaný, jo, ale to neznamená, že prostě bych obhajoval nějaký kreacionismus nebo něco, ale kdo by se o to zajímal, tak o tyhle ty záležitosti, tak bych doporučil zejména knihy profesora Flegra. Flegr. Především je to zajímavá kniha Zamrzlá evoluce. Zamrzlá evoluce. Pak od Richarda Dawkinse, Sobecký gen. Jo, to jsou známý, ten Dawkins je velice známá postava, taková trošku kontroverzní, ale jako biolog je uznávaný a prostě tohle jsou ty nový směry evolucionismu, neodarvinismu, prostě jde se dál za ten darvinismus, jo, ale tady se zase o tom nemůžu
moc zmiňovat, ale kdo by, je to, to zejména ten Flegr, je to velice pěkně napsaná knížka, jo? Je to tak trošku o všem a je to, on píše velice pěkně. No takže vlastně i ten evolucionismus je vlastně už v té antice, že jo, prostě, že se to nějak jako vyvíjelo. A je to zajímavé, že je to spojení s jménem právě toho Anaximandra. Tady mám další zlomek Anaximandra. Já mám pocit, že v té knížce je tam jiný překlad. Země se vznáší v prostoru ničím nedržená a stojí, kde je, protože ode všeho podobně vzdálená. Já mám pocit, že já jsem převzal ten překlad jiný, píše Země se vznáší ve vzduchu ničím nedržená. Ono, ty filozofové, jak to překládali a filologové ve vzduchu, v prostoru, ono to je to samý, že jo. Ale já, co by původem fyzik, to neuznávám, že to je to samý. Prostě, když se vznáší ve vzduchu, tak tam musí být vzduch, že jo. A to je zase zajímavá historie, k tomu se někdy vrátím, toho vzduchu, prostě jak si lidi uvědomovali ten vzduch nebo neuvědomovali a i kde je, kde není, že jo, a to začíná právě ve starověku a vrcholí to někdy v době Galileově, Perrier, Torricelli, že jo, a Kepler. Jinak je krásná Keplerova sci-fi o cestě na měsíc, jmenuje se to Měsíční sen. A tam pak prostě na tom měsíci je ten vzduch hodně řídkej, tam musí dýchat přes kapesník. Jo, je to hezký, jako kdybyste si k tomu chtěli někdy podívat. Vyšlo to nedávno v překladu, myslím, manželů Hadravových. Země se vznáší v prostoru ničím nedržená. Jo, on si myslel, že Země, no, on si myslel, zase takový podivný, že jo. Tahle si myslel, že Země placatá, Anaximandros se jasně nevyjadřoval, ale ze všeho se zdá, že on si myslí, že Země je tvaru válce. Jehož průměr je asi 7násobek výšky. No, jak na to přišel, proč, to není taky jasný. Ale že se ta Země vznáší jaksi v prostoru, protože nepadá, stojí kde prý nepadá, protože od všeho podobně vzdálená. Jakoby to nasvědčovalo, že už tušil něco jako gravitační zákon, že jo? Protože kdyby měl byla něco blíž, tak by se asi pohybovala. No, možná, že to je jaksi nadinterpretace, když už víme, jak to dopadlo, když už tu gravitační zákon známe, no tak si ho tady promítáme. Jo? To je nebezpečí u všech těchto interpretací těch starých filozofů, že jim vkládáme do hlavy už myšlenky ty pozdější, na který to nasvědčuje, ale oni to tak ještě třeba nemysleli, ale je to zajímavé, že prostě takto to formuloval. Já jsem se právě proto koukal na ten originální řecký text a tam není vzduch, že jo, tam není vzduch. Ale no, kdyby to tak bylo, no tak už jako mohl i tušit, že existovalo něco jako protinožci. Tenhle ten divný obrázek, to jsou protinožci, jo, ta kulička pod nima, to je země koule. Jo, ono, je to divný, protože ještě velký astronom Claudius Ptolemaios v 2. století tvrdil, že prostě ty, kdo si myslí, že existují protinožci, to musí být hlupáci, protože teď by museli chodit hlavou dolů, že jo, tak to je hloupost, že jo. Jo, tohle napadne každý malý dítě, když se dozví, že je země kulatá, tak říká, no to by nějaký divný, že jo, to by museli chodit hlavou dolů, ty lidi v Austrálii nebo kde. Jo, by se někdo v Austrálii? Nebyl. Já jsem se chtěl, vy, jestli tam chodí lidi opravdu hlavou dolů. Ne? No nevím, no tak je to takový, jako kdo nechápe princip gravitace, tak jako prostě je to divný, že jo, ale jako jestli to Anaximandros chápal, no podle tohohle zlomku by vypadalo, že jo, ale prostě se značnou rezervou tohle bych si potvrdil, jako. Co další Anaximandros jako vymýšlel, on jako tohle to vlevo, to je ta jeho mapa světa, že jo. Tam vidíte, že to Středomoří je tam jaksi velice hezky vymalovaný. Afrika, to už je taková dost zredukovaná, že jo, a to ostatní už je takový opravdu nějak tak jako. Jinak, a tady tohle vlastně Anaximandrova představa vesmíru. Ve prostřed je Země, kolem ní jsou hvězdy, za hvězdama je měsíc a ještě dál je slunce. No,
je to přesně naopak, že jo, ale tak proč to takhle zase není příliš jasný, ale jsou takový názory, že ty hvězdy jsou nejblíž proto, že vlastně připomínají, jako když z té sopky lítá ten žhavej popel, takže prostě ty jiskry z toho, jako to jsou možná ty hvězdy, nevím, možná takhle. Zase je to spekulace. No ale on dokonce tam uvádí ty poměry těch vzdáleností, což musel vysloveně vyspekulovat. Ale zase, jak jsou tam nakresleny ty dráhy dvojitě, on někde se vyjadřuje, jako by to byly nějaký obruče, které mají v sobě díry a tudy to svítilo. Je to prostě takový trošku divný. Ale jako základní myšlenka, která je velice jako důležitá, je, že vesmír je třídimenzionální, že to není povrch nějaký sféry. A jo, prostě ono si dřív lidi mysleli, no tak tam je ta nějaká polokoule nebo nějaká báně, že jo, později, že to je až dolů, že jo. A na tom jsou ty hvězdy a měsíc a všechno, to je tam přidělaný, že jo. A ty planety potom nějak polejzají a tam ty tam stojí a takhle. Jo, ale že to má jako tu třetí dimenzi, že jo. Že to má i tu hloubku ten vesmír, že to není jenom na tom povrchu té báně. No samozřejmě v té třetí dimenzi se hrubě spletl, že jo, v tom pořadí ty poměry vzdálenosti, to je všechno vedle. Nicméně určovat tu třetí dimenzi byl vždycky pro astronomii Voříšek a dodneska tak trochu je. Jo, protože jak určit, jak je to daleko, no z čeho to určím, no tak jo, tohleto úhlové měření, to je poměrně snadné, ale jak je to daleko. Jo, prostě tam je tím pozemských podmínkách používám paralaxu, že jo, vidím to dvěma očima z různých. To jde později, jak uvidíme, tohle se dá udělat i v astronomických měřících, ale jenom pro ty nejbližší hvězdy, když se používá jaksi v obrázku v poloh, když je ta hvězda, když je ta Země v jednom místě a za půl roku v druhém místě, tak jak obíhá kolem Slunce, tak se z toho dá určit. Ale jenom u nejbližších hvězd tohle funguje, že jo. Jo, dodneska problém, jako ještě před 100 lety, nebylo jasný, že prostě ty cizí galaxie jsou cizí galaxie, že to nejsou mlhoviny někde na okraji sluneční soustavy, čili že jsou o mnoho řádů někde dál, že jo. Jo, protože tam je to dodneška problém určitě tu třetí dimenzi, že jo. Jo, tak zase je to taková historie na dlouhý povídání. No takže prostě Anaximander přišel s tím, že ten vesmír je vlastně třírozměrný. No a třetí z těch filozofů byl Anaximenes a ten jakoby zkombinoval to materiální arché thálese, kde měl vodu. On si vzal vzduch, ale ten vzduch byl apeiros, nekonečný vzduch. Prostě základem všeho nekonečný vzduch a změnou jeho koncentrace vznikají různé látky. Zahušťováním vzniká voda, kamení, zředěním vzniká oheň. Zase tady je takový, jakoby použil zákon přeměny kvantity v kvalitu, že jo. To je takový zákon, který je zákon pro filozofy, nikoli pro fyziky. Fyzik říká, jaký je to zákon, když mi neurčí, jaká kvalita se přemění v jakou kvalitu, že jo. Jo, ale filozofům stačí, že je to jenom takový rámcový, že jo, že se to prostě, jo, prostě když mám moc stromu, tak najednou nemám stromy, ale les. Když mám moc molekul vody, tak najednou mám rybník, jo, prostě jako, je to něco jiného, jo, prostě. No a pro něj zase se vrací k takový představě, že je Země placatá a drží jako v tom vzduchu. Jo, pro něj je to téma vzduchu velice, velice důležitý. Air, vzduch nebo plyn, později tohle převzali stoičtí filozofové pneuma. Duch, dých, vše dýchá. Jo, a že ta Země se vznáší ve vzduchu podobně jako listí, že jo, podobně i měsíc, že jo. No zase je to taky jako z dnešního hlediska krok zpět, že jo. Ale prostě ten pokrok nejde jenom dopředu, občas couvá, že jo. Protože ono se neví, kudy má jít. No tak teď ještě, jak jsem tady sliboval, tři jména těch mileckých filozofů a víc se toho nezachovalo. Tak ještě jako shrnu, o co z toho filozofického hlediska tam šlo a co bylo podstatné. Tak především redukcionismus. Redukcionismus je prostě vysvětlení složitého jednoduchým.
zredukování složitého na jednoduché. Samozřejmě ten termín redukcionismus je zase současný, jo, takže, ale je možný prostě je považovat za redukcionisty, že se snažili pestrou směsici, pestrý různý hmoty vysvětlovat jako hmotu jedinou, která má různé formy. Čili redukcionismus je vysvětlování složité, jednoduchým, mnohého, malým počtem nebo jenom jedním počtem. A oni se všechno snažili zredukovat na arché. A všimněte si, že tohle je i princip dnešní vědy, že jo? Fyzika, chemie se snaží složitý pestrý množství různých miliony, různých sloučení pochopit jako jenom kombinaci několika málo chemických prvků, že jo? A fyzika zase ty chemické prvky se redukuje na ty subatomární částice a zase ty oni se snaží redukovat na ty kvarky a tak. Jo, prostě ten redukcionistický přístup je princip veškeré vědy. My nemůžeme chápat všechno ve své složitosti, my to musíme zjednodušit, zredukovat a tím to vlastně pochopíme, že jo. Je to samozřejmě veškerý racionální přístup, tak to funguje. Jo, když, abych pochopil něco, tak si to musím zjednodušit. Tady je ta bedna, v tom je, předpokládám, počítač. No a nikdo není schopný pochopit, jak to tam všechno probíhá, jaký elektrony kam běhají a který součástí. Jo, ale když si to zjednoduším, když se zredukuju na nějaký třeba blokový schémata, no tak to můžu chápat. Jo. Samozřejmě ta redukce je jiná, když jsem běžný uživatel, když jsem softwarový inženýr, když jsem hardwarový inženýr, když jsem fyzik, matematik, používám pokaždé trochu jiný redukce. A takže vlastně i právo, že jo, prostě, když se stane nějaká událost, no tak právník je to, musí být schopen zredukovat na prostě to, co je právně relevantní, že jo. Jo, fyzik, když se stane bouračka, tak to zase bude redukovat jinak, že jo, prostě na ty fyzikální pojmy. Že? Zase celý třeba i tu fyziku, že? Když si to učíte, tak když máte popsat fyzikálně reálnou situaci, no tak to musíte být schopni zredukovat na to ty pojmy, které vlastně mají z hlediska fyziky smysl. Že jo? Jo? A když to zredukujete blbě, no tak to vypočítáte blbě, že jo? Jo, když si něčeho nevšimnete. Jo? Takže vlastně naučit se fyziku znamená naučit se ty pojmy a redukci na ty fyzikální pojmy, aby se to, jo, pak se to zase zredukuje na tu matematiku a to pak nějak vyřešíte a když se vám to povede, tak je to dobrý, že jo. Jo, veškerý racionální přístup je redukcionistický. Něco pochopit znamená zredukovat to na něco, co znám. Jo, samozřejmě můžete argumentovat, že také můžu redukovat furt a furt, ale nakonec je tam furt něco, co musím znát, co už redukovat dál nejde. Že jo? To je svatá pravda, o tom budu ještě mluvit podrobně, až budu mluvit o Platónovi, prostě tam už dál nejde redukovat. Monismus. Monismus znamená, že je to redukovaný na jeden princip, na jedno arché. Vše pochází z jednoho principu. Jak jsem tady uváděl čestný nekonzistence, třeba magnetismus nevysvětloval tou vodou, ale bohama, že jo. Prostě filozofové a i někdy fyzikové a dokonce i matematici, když si nevěděli rady, tak si toho pána Boha tam vzali. Jo, nebo ty bohy, prostě něco, co tam jako nepatří, ale co to pomůže pochopit. Je to zajímavá i historie filozofie matematiky, jak to záviselo na té teologii, už od starověku až po první půlku 20. století. A možná, že tam ty teologické stopy najdeme i dneska, že jo. Takže veškerý racionalismus je založen na redukci, že jo. Monismus je dualismus je redukce na dva principy, že jo. To je typický přístup k živým tvorům, k lidem, že jo. Prostě my jsme fyzické tělo a nějaká ta duše nefyzická, že jo. A teď to je dualismus. Kdybych byl monista, tak řeknu, jsme fyzické tělo, tečka. Jo, a tu duši už neberu nějak vážně. No, ten redukcionismus ovšem může být kritizován, protože redukce je zjednodušení, zjednodušení je zkreslení. A východní mudrci většinou obhajují opačný přístup, takzvaný holismus, holos je celek, a to znamená, že prostě
říkají, já to nemůžu chápat redukcionisticky, to je zkreslený, já to musím chápat ve své komplexitě. Jo, prostě redukcionisticky, když řeším nějaký problém, co se kdy, někde stalo, třeba s manželkou, no, tak prostě se to snažím zredukovat od různých takových dalších jako faktorů, které nejsou podstatný. Jo? A pak ona začne namítat, no ale ty už si před 20 lety říkal tohle a tchyně říkala tohle. A, jo, a začne to zase brát holisticky, čím se to stane neřešitelným. Prostě jakmile tam začnu brát všechny ty možné působení, tak prostě ten svět najednou nejsem schopen vyřešit. Leda, že bych byl pán Bůh. Jo? No takže s tím se to stane, takže ten správný redukcionismus je to pravý. Karel Gustav Jung, ačkoliv sám obhájce různých východních směrů a takového, řekl bych, i méně racionálního uvažování, dával krásný příklad, prostě jak se snažil nějaký řešit, diskutovat nějaký problém s nějakým Číňanem a říká, no tak on místo, aby ty přinesl téblo trávy, mi vždycky přestřel celou louku, že jo. Jo, prostě to je ten holismus, všechno chápat ve své komplexnosti, složitosti a to brání tomu východnímu způsobu myšlení něco vyřešit. To říká sám Karel Gustav Jung ve té knižce 100 dopisů. No jinak, ale vlastně, jak co s tím dělat? No tak ty východní filozofové spolu, nebo mudrci, spoléhají na intuitivní vhled, který podporuje třeba meditaci. Účelem meditace je vypnout to racionální, redukcionistické uvažování, nechat působit tu intuici. No to je krásný, ta intuice nám často dává hluboký vhledy a zajímavé myšlenky, ale je to velice nespolehlivý nástroj. Většinou nám prostě prezentuje nějaký nesmysly nebo, jo, takže ono, ta intuice nebo podobný ty neredukcionistický jaksi nápady nám třeba vyvstávají ve snu, že jo, prostě tam taky to funguje nějak tak jinak trošku, že jo. A někdy ve snu dostaneme dobrý nápad, ale naprostá většina těch nápadů, co dostaneme ve snu, je v bdělým stavu, se ukáže, jsou to naprostý hovadiny, že jo. Ale takový zajímavý příklad, já to už řeknu na závěr, nebo čas se nachyluje. A já jsem teď zapomněl, jak se ten pán jmenoval, byl to Američan a vymyslel šicí stroj. Ano, a jako on furt nemohl přijít na to, jak to udělat, že jo. Jo, protože když šijete, já nevím, jestli jste šili, tak to musíte si tu jehlu předávat z ruky do ruky a také to je složitý, že jo. No a prej se mu pak v noci zdál sen, že vidí tancovat Indiány a ty Indiáni měli kopí, které měli dírku na špičce. Jo, a pak ho napadlo, že ta jehla vlastně musí mít tu dírku na té špičce, že jo. Což jsem se divil, když jsem byl malej, já jsem viděl šicí stroj, že ta dírka je na té špičce. Jo, takže ho to takhle napadlo a prej to bylo ve snu, že jo. No, jestli to byla pravda, to nikdo neví, že jo. Co to je. Ale další zajímavý příklad Kekule, že jo, struktura benzenu. Taky na to nemohl přijít a pak prej ve snu se mu zjevili nějaký andělíčkové, takový, drželi se za ruce do kolečka a tancovali. A když to nepochopil, tak druhou noc zase byly andělíčkové a pak přišel na to, že by to mělo být do kolečka, ta struktura toho benzenu, ty uhlíkové atomy. No já jsem zvědavý, jak někdy se koukám na ty složitý struktury těch organických molekul, jaký divoký sny museli mít ty, co přišli na ty struktury těch molekul, že jo, jako, co si jim muselo zdát, no. Takže ta intuice je velice jako, může být zdrojem nápadu. Prostě to nereduktivní, intuitivní, samovolné myšlení může být jako plodný, ale není to spolehlivý zdroj, většinou to je něco. Tato osoba Fridtjofa Capri, to je vlastně soudobý fyzik, který vlastně se pokusil zrehabilitovat to východní způsob myšlení. Já myslím úspěšně napsal knihu Tao fyziky a do dneška je to vlastně založil takovýto hnutí Eish a vlastně trošku oprášil ty myšlenky a ukázal Evropě, že i na tom východě jsou zajímavé myšlenky. Niels Bohr, jeden ze zakladatelů kvantové mechaniky, se prý taky nechal inspirovat různými východními myšlenkami. Zejména buddhismus bys tady zdůraznil. No ale to teď už nemůžu do detailu tady probírat. No ten hierozoismus vynechám. Tady tohle jsou ještě trosky toho Miletu dneska a tohle je vlastně
ve stručnosti konec Milétu. Perská nadvláda, vojska Alexandra Velikého, Římská říše a dneska je to prostě Turecko. Takže děkuju vám za pozornost a těším se zase za týden. Na shledanou.